Můžeš nám na začátku vysvětlit obalový prostředek, v tom je rozdíl? Co je obal? To je cokoliv pro to, když mám ten výrobek, tak aby ho ochránil, ošetřil. Co znamená uvádím obaly na trh a uvádím obaly do oběhu? Uvedení na trh je ten okamžik, kdy poprvé řeknu, vemu ten obalový prostředek, prázdnou kartonáž, složím ji, dám do toho výrobek a poprvé to předám. Jsou dány nějaké limity? Víc než 300 kg obalů za rok nebo obrat větší než 25 milionů korun. Abych věděl, jestli mám nějaké povinnosti, tak ta evidence je základ. Jaké jsou ty hlavní povinnosti? Povinnost zajistit tzv. Zpětný odběr odpadů z obalů. Musím zajistit využití odpadů těchto obalů. Jednocestné, vícecestné, opakovaně použitelné. Jaký je v tom rozdíl? Opakovaně použitelný obal byl vyrobený pro opakovaně použitelný proces. Do budoucna třeba od roku 2030 budeme mít nějaké 3 třídy recyklovatelnosti. Pokud obal není aspoň ze 70% recyklovatelný, nebude moct být uveden na trh. No, máme se určitě na co těšit i do budoucna. Kompletní díl Inivoru najdete na našich webových stránkách a službě YouTube.